Hradec Králové se na jedno odpoledne proměnil v malé New Orleans. Na dvou podích měli návštěvníci možnost nahlédnout do hudebních šuplíků s názvem Funky Soul či Blues. Vizí je to, že ve Hradec je přes léto mrtvej, nic se tady neděje, tak je snaha ne nás, ale i dalších pořadatelů přes léto udělat nějakou akci a po dohodě s městem se zvou nábřeží, což je taková lajna města. No. Po roce se na jazzové nábřeží vrátil flétnista Martin Brunner. Tentokrát však jako kapelník Big Bandu Hraběte Šporka. Tato kapela, což je Big Band Hraběte Šporka, spolu hraje tak asi 10 let. V tomhle obsazení přibližně někteří už to hrajou díl, někteří jsou noví. A je to taková kombinace jednak i kantorů z té školy a jednak těch, kteří jako třeba jdou potom na konzervatoře, nebo kteří začínají úplně, jako všechno je smíchané dohromady, což je na to, myslím, docela to zajímavé. A pak je tam ještě jedna zajímavá skutečnost, že jsou všichni z Jaroměře. Až na mě, který jsem z Hradce, tak jsou všichni jaroměřští, což je úžasný. Jazzové nábřeží se v Hradci Králové našlo svoje diváky a organizátoři chtějí tuto akci udržet ve východočeské metropoli i v dalších letech.